Tradiční koncert Na přání byl při letošním 54. ročníku festivalu Smetanova Litomyšl věnován písním skladatele Jaroslava Ješka. Během dvou večerů 24. a 25. června si diváci na druhém nádvoří státního zámku Litomyšl vychutnali skladby z divadelních her, reví a filmů v pásmu pojmenovaném Tmavomodrý svět Jaroslava Ješka. Během večera vystoupilo 6 pěveckých solistů a sbor Rebel Canto Pardubice. Hrála komorní filharmonie Pardubice a za trest band Třešť, swingový orchestr. Dirigoval Marko Ivanovič. Protože je to pravda od věka, šaty dělají člověka, kdo v hadrech čeká na štěstí, ten se nadčeká. Já jsem čekal až vlastně na kulaté výročí. Bohužel je to 70. výročí od úmrtí Jaroslava Ješka v tom letošním roce. A já se přiznám, že mě docela krvácelo srdce při dramaturgii tohoto koncertu, protože jsem měl 60 až 70 písniček orchestrálních skladeb a musel jsem téměř 2/3 z toho vyloučit, aby z toho zbyl ten výsledný tvar 27 čísel, protože jinak by ten koncert trval hodiny a hodiny. Hodiny jdou pospátku, je tu mrtvý dům, je tu něco v nepořádku, lítá tady zlej dům. Nakonec si myslím, že se to hodně podařilo, protože tady Jaroslava Ješka představujeme nejen jako doslova a do písmene hitmakera v těch jeho úžasných kompozicích Svítá, Klobouk ve křoví, Nebe na zemi a tak dál, ale že tady zazní i skladby, které 100% publikum znát nebude. Nebo ne 100%, ale třeba parodie na operu Buďte blahořečený, a jsou tam i nějaké další takové, bych řekl, špílce, třeba Římské lázně, to se také běžně nehraje a nespívá. Jaroslav Ježek se narodil 25. září 1906, od dětství trpěl šedým zákalem, navíc po prodělané spále téměř ohluchl. Přesto se stal skladatelem a studoval na pražské konzervatoři. Osudovým se mu stalo setkání s Jiřím Voskovcem a Janem Verichem, s nimiž vytvořil nesmrtelné trio. Ježek skládal hudbu a Verich s Voskovcem dodávali vtipné a inteligentní texty. Spojení geniální hudby s výborným textem zaručovalo divácký úspěch a funguje i dnes. Celé lidské pokolení mělo by víc pokoje, kdyby bylo to, co není, a nebylo to, co je. Nikdy nic nikdo nemá, míti za definitivní. Neb nikdy nikdo neví, co se může stát. Každý moři dopluje, někdo dříve a někdo později, kdo v životě miluje, ať nestrácí naději. Před strážnicí stáli plačící, na ulici sami při strážnici.
Je velká škoda, že Jaroslav Ježek je nedoceněný autor napolité, vážné, klasické hudby. Jeho skladby se nehrají moc často, přitom jsou vynikající. Ale když se podíváte na produkci 30. 40. let, tak to je jednoznačně na špičce v tom svém oboru. Je to kongeniální písničkám, které v té době letěly v Americe. Pracovat má, to se sportem rozjaří, mívá růže ve tváři. Všichni se sejdeme, až sloužem najdeme, na shledanou v lepších čase. Jaroslav Ježek skládal hudbu orchestrální, komorní i jen pro klavír. Zhudebňoval verše básníků, jako byli Seifert či Nezval. Za druhé světové války aktivně spolupracoval na protinacistických hrách Osvobozeného divadla, což bylo důvodem jeho nucené emigrace do Ameriky, kde ve věku pouhých 35 let zemřel. Mít hodníka v bytě to jutí se, ničí koberce z kokosu, kape z vodu z obou šosů, na ubru se stráží rosu, taky plíseň. A před domem lidí plnej chodní. Hned na rozprpous, ještě si do života nepous. Ještě si moc mladý, a nic bez mousaté rady, nemůžeš vědět nic. Já vím, že když byl pak Jaroslav Ježek v New Yorku, tak ho poslouchali ty největší hvězdy a ptali se, kdo to je, vždyť to je naše hudba, to je někdo z Prahy, z Čech, kde to je, vždyť to zní, jak kdyby jsme to dělali my. A byli to fakt ti největší swingaři, jazzmeni Ameriky té doby. Jaroslav Ježek, samozřejmě, že ho máme rádi, ale myslím si, že by měl být doceněnější.